Ahoj, pojďme vás doktor Zec s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za bestie. A pár kol uběhlo, nějakých 8 kol asi z CCA. A já jsem tady udělal pár změn, protože mě nedalo v těch cílech, že já jsem srovnal se zemí ten Charles. Olensto. A přesto to nezapočítalo. A říkal jsem si, proč to započítalo na Gorond? A ne Charles. No, na Garon tam jsem postavil obětní kámen. A v Čarolesu ne, ten já jsem postavil tady. Jenže tady se psalo doslova srovnej se zemí nebo dobuď tato sídla. Tak srovnal jsem ho se zemí, že jo? Ale nic se nestalo, nezapočítalo se. Takže jsem vyzkoušel to, že jsem tady zboural obětní kámen a tady ho postavil. A najednou to započítalo. To samý jsem musel provést tady. Kde to bylo? Tady zajímavý bylo, že tady tahle ten kámen mě zabíral i Hexuatl. Jako loviště. Ale pak jsem vytvořil obětní kámen i tady, protože jsem chtěl zabrat tohle. Nějak to bylo takový divný, ale jedno, zkusil jsem to. No ale pak, když jsem dobil Hexuatl, tak to přidalo ničení sem a ne sem. Tak jak divně se to tady kříží, to ničení, nevím. No každopádně tady jsem to pak zboural. Myslel jsem, že budu muset zbourat tady obytní kámen, ale zboural jsem ho tady a tady šel nakonec pak postavit a je tady postaven a tudíž máme dobyta všechna tři sídla. Respektive máme tam obytní kameny, nejsou srovnaná se zemí, to nestačí zjevně. Oni tady nechali text klasický, jo? Ale pro bestie podle mě to trošku jiný text. Nebo můžeme se ještě zaměřit pak u dalšího sídla, jak je přesně popsaný ty, jak jsou popsaný ty akce, co můžeme s tím sídlem dělat, ale tady píšou srovnej nebo dobuď. Takže uvidíme. Každopádně Hexuatl je dobitý, čeká se tady na rituál, čeká se tady v podstatě už jenom na... To jsem dobil, čeká se tady na tohle. Mučálové městečko. Máme tady Malagora. Malagor je už tady má nějakou armádičku solidní. Já čekám u něj, myslím, že už jenom na... Co stavím? Něco stavím? Nestavím nic, jo, stavím tady obra, takže dostane obra. Obří doupě stavím. Tady jsme dobili tohle. Musím říct, že za těch 8 kol jsem neudělal ani jednu bitvu. Všechno automatika. Já vím, že to je tou nižší obtížností, nebo já mám normální obtížnost, která prostě není zas takovou výzvou. Hele, já jako zas tak dobře to neumím, ale asi ten normál, a zvlášť tady za tyhle bestie, je to poměrně, no, řekněme, není to tak těžký. Ale říkám si, že stejně, já tady hledám, jestli nemám. Stejně si myslím, že by ta hra měla vás jako ne nutit, ale prostě vám nějak jako vás nějak navést k nějakým bitvám. Přece jenom všechno řeším automaticky, protože prostě je to lepší. Je to lepší z hlediska ztrát. Ne, vždycky je to lepší z hlediska ztrát. OK. Ale poměrově cena výkon je to rozhodně lepší. Jo, tady jsem chtěl, jestli on mi tady dělá druhou invazi, protože oni jsou brutálně silní, temní elfové teďka na Garont. Nějak zesílil strašně. To je slušná armáda, to nedám tady s tímhle s tím. To mi chce dobít, no, to nedáme. Máme tu obra, máme tu dva obry mantikoru, ok, cigora, dobrá. Dva minotaury. Tři bestigory, čtyři gory. No teoreticky by mě s tím měl porazit. Nevím, možná bude bitva, ach jo. Já rozhodně chci tady dodělat ten rituál, dobít tohle a dobít tohle, udělat ten rituál. Ježišmarja, měl tohle tam. OK, jde po mně, no. Jde po mně, to je jasný, takže bude bitva. S tím, že teda to bude bitva o co nejmenší ztráty. Nebude to bitva pravděpodobně vítězná. Tady mluvím o tom, jak mi ta hra nedá žádnou bitvu a teď mi dala bitvu, že? Na Garonský stráže, harganečtí popravčí,
je tohle z toho vůbec? Stíny. Ugh. Jsou vozy, že jo? Ok, kolik má střelců? To je důležitý pro mě. Co je všechno střelecký? Ty vozy jsou střelecký, to je hnus. Tyhle regimenty, tři jsou střelecký, to je taky hnus. Tyhle jsou taky střelci? Ty jsou taky střelci. Počkej, ty jsou všechno střelci? Tyhle dva? Ty stíny? Oh, a oni mají plížení, to je fuj. A pak tady má jízdu těžkou. No, dobrá, no tak jdeme na to. Jak to bude probíhat? Obři, no má tady Evelyn, sice jenom pátá úroveň, ale proti Půjbovi, černému srdci, to není žádná. Půjb to nedá, a to je šaman ještě navíc. Ona je co? Ona je taky kouzelnice, ne? Nebo kouzelník, no, to bude souboj kouzelníků. Ale ten můj je blbej. A já nemám žádný vytrénovaný jednotky. Jak to proběhne? Jízdu máme. Dva regimenty a letectvo. Jízda se bude muset postarat asi o tu jejich jízdu, která je brutální. Tak to nevím, jak to proběhne. Ok, jdeme bojovat v bitvu, uvidíme. Všechno, co můžu nasadit proti jeho jednotkám, tak on má lepší, mi přijde. Pěchotu má lepší. Moji se můžou měřit akorát bez Tygoři. Ungoři jsou slabší než to, co má on. Ty stíny má vytrénovaný, stejně jako ty jezdce. 24 je hezký, zahajíme rozmisťování. Nám tady hraje do karet co? Nic. Úplně. Má draka, to je vošklivý. My máme Cigora, naše dělostřelectvo v podstatě. Ne, úplně přesné. Tím můžeme trošku dělat paseků v těch... v té jeho pěchotě. No já bych to viděl, takže že gory dáme dopředu. Střelce tady roztáhneme, ať aspoň dají dvě salvy nějaký nebo něco. Než to dopadne blbě. Řeštící šaman, co máš za kouzla? Příliv zla, to je super, a máš katageneze. Tak to dáme, tebe dáme sem a ty pak půjdeš dozadu asi, jenom abys to mohl seslat. Máme letectvo, no, ale to se s jeho drakem nedá příliš měřit. Takže to nebude dobré. Těžká pěchota. Cigor. Jsi v dostřelu krásném. Ty to tam můžeš hnedka metat, možná pojď tady dozadu. A jsi furt v dostřelu, že ano. Tyhle, Cigor, dobře ty. Naši jezdci, on to má rozdělený na obě strany. Já bych ty jezdce možná dal jenom sem, naše. Možná bych je dokonce i skryl. Aby napadli to jeho ze zádu, to je naše šance. A naše harpie uvidíme. Pěchota... Dva regimenty dáme sem, jeden regiment dáme sem, zde dáme obra, Minotaury necháme tady, Manticora půjde semhle a zbytek uvidíme. Naše harpie by mohly teoreticky toho draka odlákat možná, uvidíme. Hned tam mě něco sesílá. Já mám menší dostřel. Počkej, pane Cigor. Na ty popravčí. Co je lepší, popravčí nebo... Oni jsou vyčerpaný, to je naše šance. Au. Wow. Ten drak, já jsem si vůbec nepodíval na rychlosti. Rychlost 87, rychlost 90, on je rychlejší. No on mi je trochu zmasakruje, no co se dá dělat, ale myslím, že dva regimenty harpí jsou furt oproti jednomu drakovi slabší. Takže jestli o ně přijdu, tak mi to za stolik asi netrápí. Co tohle z toho? Jo, to jsou ty jezdci, to jsou ty rytíři děsu, ok. Go,
To bylo blbost, protože tohle je rychlost. Ne, oni ho masakrujou. Wow. Oh, wow. OK, oni ho masakrujou, ale brutálně. To já vždycky zapomenu, že oni jsou schopni ho takhle zmasakrovat. Jesus. Počkej, útočte na ten jeden. On má v obě tyhle ty bestie na jedné straně. To se mi nelíbí. Musíme počkat, až vyrazí. Tak to jsem jako vždycky prokoučoval. Je zajímavý, že já na tohle nejsem zvyklý, že se mi to nedělo v kdys dřívějších, řekněme, sériích tyhle msty. Tyhle msty masakry. Ne, takhle. Takhle, obr, ty musíš jít na tohohle šmejda. No naši ungoři už jsou, no goři už jsou v háji. Ty už zdrhají. Tak, je to jen, že on bude dělat zkratku, no jasně, on jde do zádu. OK, takhle. Střelci, vy jste zmasakrovali tyhle, to je dobře, vy masakrujte teďka tyhle, ano. A naši... Vy musíte... běžet středem, protože jinak to je asi marný. Ty jsi zmasakroval tohle, to je krásný. Teď masakrujte tohle, jízda je na cestě. Ten náš šéf zdrhne bohužel, nebo možná se zdá dohromady, nevím, uvidíme. Ale tohle nedáme, tohle to je jasný. Bohužel jsem trošku udělal blbost, mohli jsme udělat větší ztráty. Mohli jsme udělat větší ztráty. Ale co se dá dělat? Mantikora tady řádí s těma střelcema. Vy jim pojďte pomoct. Jo, drak tam zničil jedny harpie. To je dobrý, výměna jedny harpie za zdržení draka, to mi nevadí asi úplně. Ale... Jo, a náš boss je tady. Pojď dopředu. Vy jste se zpamatovali, tak pojďte rychle pomoct. Pojďte sem a pojďte zaútočit na to. Vy jste se zpamatovali, ale zase zdrháte. Bestigoři, ty vás je tady moc na tohle sto. Pojďte pomoct sem. Co ty naši jezdci? Ty to tady masakrují. Druhý jezdci, kde jsou? Ty jsou tady, dobře. Kde jsou? Cože? Kde je tohle? A kde jsou ty první? Ty jsou tady zbabělí už. OK. Najďte sem, zkuste najít sem. Musíme ten střed trošku vykosit, ale já potřebuji toho kouzelníka. Tohle, jasně. To je strašná škoda, že jsem od něj přišel takhle rychle. Bohužel. Cigore, ty musíš masakrovat ty střelce. A on už zdrhá úplně. Oh no, OK, ten už je v háji. Dobrá, centigoři, zajďte tam, goři. Já jsem možná měl nechat větší morálku, protože to ztratí hnedka. Obře, nestůj, masakruj. Tady je to zmasakrovaný, pojďte dál. Obr, na to jejich bábu, běžte honem. Šup, výborně, střelci, palte, střelci, možná na draka, pojďte, obr, na tu jejich bábu, krásný. Co to je? Centigoři, sem, obři, obr, na tebe, goři, bestigoři, zpamatovat, ne, oh je, yeah. Vy se stáhněte, nebo možná jděte tam, možná bestigoři, sem. Ta bába odchází, kde tady mám ty centigory? Zde pronásledujte, ať se nesrotěj. Vy, to je okamžitě sem, boha jeho, tady na to koukáte. Vy tady koukáte úplně jak
Vykukové. Hele, harpě se zpamatovali, nejsou úplně mrtví. Drak zdrhá. Pojďte, palte na něj. Lučišníci, nájezdníci. Střílejte na něho. Vítězství je tady. Vyhráli jsme i proti nepřízní osudu. Krásná to bitva, bohužel s mnoha chybama, ale to nevadí. Chybama se člověk učí. Já ale ne. Cigor, musím říct, že je velmi silná jednotka. Pirhovo vítězství. Beru. Já to tedy beru, šéfem. Měl mě porazit upřímně. Asi na vyšších obtížnostech by mě porazil. Jenže kdybych hrál na vyšších obtížnostech, tak já jsem sám na vyšší obtížnosti, takže by to dopadlo úplně stejně, že jo. Takže bitva krásná. Odrazili jsme tuhle bábu a já bych tady měl mít někde Kazraka možná. Ne, se vyloďovat. Nejsem si jistý, zdali se tu nevyloďuje Kazrak. A koukám, že Nagarond zabral totálně celý vznešený elfy tady. Jak se to jmenuje? Úl něco. Tady je jedna, to je loď, ale ta se nemůže vylodit, jo? A tady máme Kazraka. Toho jsem posílal. Je to Korok. Jo, to je ten další vlastně hrdina tam. Doplňovat jednotky. Ať máme. No a my já tady půjdu pomoct teda rozhodně. Jdeme pomoct. Dorazíme tuhonstu. Tvé vize předpovídají selhání. Já myslím, že tvé vize byly velmi správné, hele. Vezmem tohle teďka, protože to je o něco rychlejší a tady není nebezpečí. Nyní se chci přesunout semhle. Kurňa, tady je strašně pomalý pohyb, proč? On tady nemá nikde armádu, tady máš armádu. Ta se dostane sem nejdál. Ještě v pochodovým ke všemu. Takže já když půjdu podzemníma chodbama třeba sem, tak jsem v klidu. Teda teoreticky. Močálové městečko. Poslední država, kterou chceme pro tenhle rituál. To bude 40 bodíků, já mám aktuálně 428, než 468. No a pak ještě tady je nějakou takovouhle, tady můžeme třeba udělat něco takového. To je 12, 20, 28, 36. Tohle nevím, proč tady není, ale budíš. Zajímavé. Nějak to dopadne tady, nějak to tady dopadne. Tady mám Malagora. Malagor posel temnoty, tobě jsem chtěl dát obříka. Obříka, počkej, možná se s tebou někam posuneme. Tady bude sraz. Utří bestií se to tady bude jmenovat mezi těma skalama. A já jsem to pokakal, protože jsem si nenechal 10%, to nevadí. Tam to není potřeba úplně, s tebou dělat nic nemusím. Akšo je tady na průzkumu u zelených kůží. Na čumendu, jak to tady vypadá. Protože ho stejně úplně někde jako moc nepotřebuju, on je docela na prd, takže to tady s tím proskoumávám, prohledávám. No, my potřebujeme vyhrát ještě v nějakých pár bitvách, já se musím podívat v kolika, to je do toho... Zablokoval armádu někdo. Do té kratší kampaně, do toho vítězství a musíme dobít ty sídla, ta sídla, ty už dobyta jsou. Bestiální zuřivost asi nepotřebuju. My máme zuřivost dobrou, myslím, že dáme tohle z toho. Řádění mi skončilo, s tebou se rovnou posunu, ať se sem nepřesouvám neustále. A já se podívám. Vyhraji ve 150 bitvách. V dlouhé kampani, tady ve 100 bitvách, hotovo, značky ničení, pracujeme na tom
A pak bitva pát lidské rasy, ta se mi asi odemkne, jak tohle splním, doufám. Pokud ne, tak budu muset googlit, jak se mi to odemkne. No, každopádně, já musím ještě splnit tohle z toho. Abych získal tohle z toho. Takže zautočíme na tohle z toho, potom jak dobijeme tam i to sídlo. Dobrá, tady se nic moc neděje, já hlavně nesmím... No, ve výsledku je mi jedno, jestli to skaveni zaberou. Zabijeme tebe. Dostane se tam ještě, měl by se tam dostat. Měl by být součástí, Wunsru tam bude bojovat. Protože to jsou dvě naše slabší armády, tak aby získali zkušenosti. Ano, a zničit. Krásný, boom. Plenitel, boom, boom, boom. Tady máme tohle. Co to je Wunsru? To je tohle, to je dobrý. Snížení ztráty vitality, jo, to chceme. A přesuneme se sem s Tauroxem, aby když zautočí na kohokoliv z nich, tak aby, když tak Taurox tam byl. Ježíš, on zůstal v tom postavení. Ok, tak nic. Pff, to je jedna kravina za druhou dneska, ale dobrý, to bude snad v pohodě. Tady se mi vyloďuje znova někdo. Oh, to je ofenzíva. To já tady nemám nikoho. Teda tebe, Uruka, ale to je slabá armáda, to je... No proti Malekitovi rozhodně ne. Proti Malekitovi rozhodně ne. Tady na moře? Ta asi jde na moře. Co kdybychom hodili pod zemí sem? A když tak to pak hodili na moře, uvidíme. Ale tohle je nebezpečný. Toho asi... Ježíš, on by taky... Je, já zapomínám furt to přepínat. Můžu já ještě jednu armádu mimochodem? Nemůžu. Jako můžu si ji odemknout, to zase jo. Rituál... To máme hotovo, ne? Ano, všechno zabráno, ideální, perfektní. Provést rituál. Děkuju. 44, ještě jsme dostali nějaký bonus za něco. Nevím. Nějaký lepší asi převod. Lepší směnárna tohle byla. Tím pádem, počkej, Malagorovi něco postavíme, nemůžeme, protože je na max pohyb. Dobrá, jdeme do dalšího kola. Já. Tady mi útočí na tohle parchant, ok. No, tohle je jasná, tohle nevyhraju rozhodně proti Malekitovi. Ale můžeme se pokusit o větší ztráty, rozhodně. Co mám za armádu hlavně? Mantikory, dobrý, to není tak hrozný. Co je tohle pro boha? Střelecká stvůra, siréna, rudé zhouby, medúza, krev chaluch. Dostřel 125. Oh, to neznám vůbec, ok. A pak má samozřejmě hydru proslulou, spousta proslulých věcí má. Střelců... Má šípomety. A má... Ogry, o, střelců má dost. A hlavně ta výbava, ty kráso. No pojďme to zabojovat. Pojďme prohrát statečně. No statečně to asi nebude. To bude rozhodně, ale... Je tam pirhová porážka, ne? Pirhová porážka, to je karavina. Přemýšlím, jak mají odstupňovaný, že? Protože máte pirhovo vítězství, těsné vítězství, rozhodné vítězství. Tak jsem si říkal, pirhová porážka, těsná prohra, pirhová porážka, jasně no. Dobrá, tak jdeme zahájit rozmisťování. Co kdybychom udělali bestiální... Já s bestigorama bohužel nemůžu. Můžeme udělat bestiální útok. Ale to nedopadne dobře.
To, OK, máme Cigora, dobrý, to nedopadne dobře, tak to ne, to nebudeme dělat. Uděláme to stejně jako předtím, to se relativně osvědčilo. Máme tři jezdce, ale bohužel, jak ať koukám, nikde žádný les. Jdeme já vpravo i vlevo. Bohužel nemáme harpie. Harpie, ty se nakonec osvědčily, jo. Hele, s každou jednotkou, pro každou jednotku si myslím najdete tam, najdete tady ve hře využití. Najdete využití. Jo, já mám ještě tyhle střelce centigorový, ok. Počkejte, já si chci vybrat, kam on hodí ten shooter. Pravděpodobně... Ďáblové se šipkama. Zkuste to na ty střelce házet. Tyjo, jak to mrská. No, sáhl jízdu a Malekita. Ne, to jsou vozy, okej, okay, to není Malekit. Malekit je na drakovi, co? Jajks. Už letí další shooter. Tohle jak jdou do boku, to je blbý, no. Lepší, když jdou přímo. Přímo. Pěkně rozevírají. Pěkně to rozevíraj. Oh, tam jsou hezky takhle nahlučený. Dobrá, co to tady... Útočí na mě? Protože jestli jo, tak já tam pošlu bez Tigory. Ty to zarazej. Ten útok. Dáme to takhle. Ty jsou moc rychlí. Hele, já jim dám tohle z toho. Nedám do prčic. Střelci moji, drazí. Myslíte, že byste mohli... Hele, jezdci. Jsem zapomněl na ty šípomety tam. Tak, tady se dějou velké věci. Ty jedou po mně. Vy si zapněte distanční režim a útočte na ně. A vy zatím čekejte. Možná se přesuňte semhle. Dobrá. Vy to mrskej sem. Ti jsou docela do... masakrovaný a střelci vás potřebuju asi na ty mantikory. Co je tohle, boha jeho zakouzlo? Obr, zkus to zabít. To je ta bába, ne? Ne, to je nějaký hrdina, ok. To jsou hrdinové, wow. Kde má tu? Tam tu. To je tahle? Sirena rudé z houby? To je ona. A to je medúza. Nekoukejte se jí do očí. Dobrá, naši goři statečně stojí a nechají se vraždit. To je velmi chválihodné. Vy možná zajďte do toho. Jo, a tyhle ty, bohužel tyhle ty se zasekly. Zapněte si taky distanční režim. A pojďte masakrovat tyhle. Nebo možná tyhle, ty jsou na tom hůř. Tak, tady se dějou ošklivý věci, protože tady mi vraždí mého Cigora. Cigor půjde vraždit Malekita, ty půjdeš vraždit Malekita. Ty dáš sem příliv zla. Vy vyběhněte proti těm šmejdům, ty vyběhni proti ním.
Vy zaměřte Malekita střelci a obr zautočí na tebe. Vy se rozeběhněte proti ním a jestli to tady trošku zmasakrovali, takže by mi mohli projet tudy třeba. Naše vozy teďka aktuálně nic nedělají, takže se seřadí zde. A já pouštím zase. Ty se schovej, protože jestli tě zabijou, tak jsme v loji. A vy zajďte tady do těch střelců, ne do těch, tady do těch hlenstě, honem, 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 honem. Pojďte, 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 honem. A to už prohráváme, to je škoda. Tady do nich, honem. Malekit je moc silnej. Jo, jo, Malekit je moc silnej, bohužel, bohužel se nená nic dělat. Jezdci, steč! Bestigoři! Má ty kouzla tam a to je... Ten už zdrhá? Ten už zdrhá, okej. Okay. Nějací válečníci se mi srocují, ale... To nebude stačit rozhodně. Tady je co? Tady je tohle, bohužel. Co máme ještě? No, jsme tak rozhozený blbě, že... Jsme tak blbě rozhozený... Zautočte na ně. Ajajaj. Ajajaj. Ty jejich mantikory jsou asi lepší, ne? Nějaký možná. Zkusme zničit aspoň nějaký ty regimenty jejich. Ale to jsou střelci, to nám příliš... To příliš asi ne... Nezvládneme, okej. Okay. Tady máme nějaké jednotky, pojďte sem, pojďte zkusit zabít tu, ten chlad, tu válečnou hydru. Na 10 kolí pak nebude moc, nebo já nevím kolik je to kolí. Ne, oni ztratili morálku, do prčic. Teď byste ji dostali. Na konec, škoda. Statečná porážka to je. Nakonec statečně jsme byli poraženi. Hele, my jsme vymleli nějaký ty jeho regimenty. Schválně, schválně, schválně. Ty bestie mají strašně silný ty sídla. Obranu těch sídel. Za velmi nízký peníz. Za velmi nízký peníz mají ty krásu takový obrany, to je neskutečný. Dobrá, ztraceno, takže jsme zničili 1, 2, 3, 4 regimenty. Plus šípomet, jasně. A... Téměř tyhle stráže ještě na Garonský. Malekit trošku dostal po tlamě, ale jenom maličko. To je hnus ta sirena, tyjo, 61. Ty stráže jsou silný, tyjo. Manticory jsou taky silný, jo. Jako spousta mých jednotek nic neudělala, no. Co Cigor nejvíc masakroval. Jezdci, jezdci byli stěžejní. No, a jinak tohle. OK. Bráno, má to dobyto. A teď na mě útočí i zde, to je normálně brutální protiofenzíva. Brutální protiofenzíva na Garondu, kterou já bohužel už jsem do tohoto videa nedám. Takže z dnešní epizody to je všechno. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.